Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na hru Mad Max. Dneska se podíváme na ten poslední asi Top Dog Camp, nebo já nevím, jestli je poslední, každopádně rozhodně jsme jeden našli. Teďka tady nebude vidět, protože jsem chcípnul, nicméně tadyhle jsem obsadil tadyhle ten, jak se tomu nadává, balón. No a když jsem se rozhlídnul, tak jsem zjistil, že tady je prostě ten Top Dog Camp. Nepůjdeme znova k balónu, jelikož víme, že už tam je, tak jdeme rovnou na místo. Dobijeme toho, sejmeme Mamrda, toho znásilňovače, a třeba to bude ten, který ho potřebujeme, doufám, že jo. Na tu naší V8 krásnou, to by bylo super. Tak, jak daleko to je, ty vole. No a když ona teďka s tímhle autem, to už není nic daleko, úplně jako pravdě. Že tady někde průsmyk v horách, jo, vole. Když to tady projedu rovně, abych to tady neobjížděl jak mamrt. No to když tak retardek to opraví. Ale tady nějaká informačka. Jenom něco asi povědí. Tak povídej. Co víš? That cut noose. He the one that liked to hang you on your gut rope. Yeah, him. Saw him smack some pups once. Only one got any kind of pain on him was one who just hammered away in a kind of fury-like frenzy. Guess you better be furious to beat that boy. Mm-hmm. But jo, OK. Dobré, někde tady popravu vyšplhat, abych vypnul ty pipy. By neměl být takový problém. Oheň, vole. Vidíš, nemám náhodou třetí oheň už? Co to chce? Jo, Osterland Mission. Jerem. Jdeme zpátky. Dobré, dobré. Aha. Good. Tak to nevíde prej. Ale tohle jo. Hi. Tak ty s náma půjdeš, hajzle. Dobré. Tak kdo pak je tady dál? Nějaký sniper tamhle vidím. Headshot zmrde. Někdo další? Nevidím nikoho. Každopádně vypnout pipety, tak to tady vezmeme po pravé straně, tady jak říkal. Jak říkal tady pan Píča. Jo, tady jasný. Tak to by mě možná napadlo tady i bez jeho rad. Dobré. A kdo pak tady bude? Ty vole, na zničení toho kempu to asi musím vzít tyhle normální vousy. Normální pěkný vůz samce. Tak, teďka tam naběhneme jako frajer. Tak, tady to utáhneme, ta jedna. Tady druhá. Dobrý. Perimetro defense v piči. To by nám mělo stačit. Samý mrtvoli kundy, vole. A dej zaž retardku, já jsem tě nejdřív neviděl. Co jsi to mlel, vole? Píčo. Ty střílej, vole. Ho. To je kurva paráda. Aha, dobrý, tak tady se nedostaneme takhle. Fajne. Nevadí. Co je tady, voda tady je? Tady bude randal z mrdu, co bych tak čekal. No je. Let's play that old time game of lust and death. To je znásilňovač level 6000, ty vole. Co tohle? Aha. Si ze mě děláte srandu, ne, ty vole. Nazdar.
Čohoho. Tady si to tady vezmu, vole. Haha, to si pište, kurva, že mám bašer, vole. Ty zmrde, vole. Píčo, vole. Tfufufu. Ah, dobrý, už nemůžu. Nevadí. Tuho! Jo, hoši, teďka jsem nasranej, vole. OK. Ty zemři, hajzle. Jo. Easy, vole. Fucking shit. Hajzle, tady máš. A já ti urvu hlavu, vole, ještě k tomu. Dobré. To jsme měli. Co to je všechno, jo? Not available. No a tamhle jsou další. Dobrý, no. Tak pojďte vy, mamrdi, vole. Ty vole, těch je tady fakt vážně hodně. Nožík zmrde. Jo. Druhý nožík. No. Fucking good, vole. Tak jo. To třeba takhle, hoši. Já se s vámi srát nebudu. Vůbec ani trochu. Ah, tady máš. Tady ten slow motion poslední mě malinko sere, protože ty vole to hrozně zdržuje. Tak, next. Co jsi řekl? Já myslím, že jsi nic neříkal, vole. Au, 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 tohle bolelo. Mě říznul, hajzl. Aha, OK, no, tak jo. Trošku to tady pročistíme, hoši. Tak, a tu zbraň mi dáš, hajzle. Fajné. No, hele, už je znásilňovač. Ale prosím tě. Zmrdeček. Tady máš. Hihihi. Nechte mě bejt. Jaj, no, tak teďka mě pěkně hitnu. Hajzla, jeden. Co tady ty tvoje děvky, vole? To tady trošku popravím, jestli nevadí. Můžu si to sebrat? Ojojoj, jak jim dává sám, ty vole. On si je zabije sám, ty vole, debil. Aha. Píčo, vole, k zemi s tebou zlomit koleno. Ne, ty vole, hezky. Ten má wrestlingový triky jako prase, ty jo. Tak, tady máš. OK, co jsi říkal? Co jsi říkal, ty píčo? Lol. Hej máš. Jo? Já nemám náboje, kurva, do broky. Máš takový štěstí, ty zmrde. No, stejně ti naložím. Hej máš ještě jednu. Tak. No pojď. Hej, dva, tři a dáme ti nožík. By si neřek. Tak, dobré. Trošku si tady poberu věce, jo, jestli nevadí. Au, tak prej vadí. Kde jsem? No, dobrý, šéfe, zase. Uklidníme se.
znásilňovat za sranej, vole. Co kdyby jsi byl mrtvej, šéfe? No, zrovna blbej úhel, no. Každopádně právě mu rušla v hlavu. Easy. Android. Nic jsme tady nesebrali, no. To je jasný, no, tak když tady na nás hned vyběhnuli buzeranti. Tak, body color unlocked. Good gosh territory treat lowered. OK. Ty vole, to kleslo dobře. Fajn, tady to je naše. Se podíváme, co nám to odemknulo nebo neodemknulo. Vypadá to, že jenom barvu, jo. Gold tar. Ukaž to. Jo. Zlatá. Můžem nechat chvíli. Podíváme se na engine. Big Chief, ne? Ne, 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 ne. Tak to nám nepomohlo tady to. Asi to prošlo změnou, protože Ečkem ty vole už tady nepotvrzuju věc, ale potvrzuju Entrem, což mi přijde trošku retardovaný, aby se přiznal teda. Úplně neba. Co je tohle? Jo, takhle, mě to sem teďka pustí. To tady projdeme rychle. V rychlosti to tady rychle prošmejdíme. Rovnou se asi podívám na další nějaký balóny, ale máme nějakých 11 minut, tady to bylo hodně rychlý. Tak zkoukneme nějaký další balón někde, že bysme odstranili všechny ty top dogy. Se podíváme, jestli nám chybí ještě barva nějaká. Nechybí, ty vole, to vypadá, že možná top dogy máme všechny, takže to budeme muset udělat nějaký questy. Questianda. Tak, co tady, co hír, vole? Jo, tady uznásilňovače něco. Má ten svůj zasraný trůn. Fajn. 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 Ty vole, jak si tady myslí, vole, že je něco víc, kurva, už tady sedí, vole, sama. Čupka jedna. Tak, co je tohle? Našel jsem tady to fotku, nepamatuju si jméno kapely a bla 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 bla. OK. I thought they had all the time in the world. Dává to smysl. No vůbec, že jo. Tak insignie v piči. A jiné nějaký skrepy tady, to víte, že jo, pánvičky, hele, pokličky, všechno tady je. Tady je něco. Já nevím, co to dělá. Že to ještě nemůžu, dobrý. Udělal jsem to celé. Tak. Co dál? Tohle si to vypadá, no, moc pěkný místo, teda musím říct. To je znásilňovačově tady závidím, že má takovýhle hezký místo. Ho, jump! Můžu tady slést, prosím. Kurva, díky. Jo, to je ten druhej, jasně. Tady jsme vlezli jedním a tady je druhej. To dává smysl. Ten jsme si otevřeli tam nahoře, že? Jasný. Tady jsou skrepy ještě, skrepy koko, to je 7 a tamhle 8. Insignie nám klasicky chybí, že jo? Jasně. Ta strana insignie, vole. Hej. Jo, to nemůžu vzít, to je škoda. A myslím, že si budu moct vzít tu jeho mlátičku. To by bylo hustý. A nic, jdeme na to. Podíváme se, kde nemáme tady odhalený nějaký ty balóny. Když ono to vypadá, že máme všechny, tyhle. Počkej, balóny jsem nechtěl, já jsem idiot. My nechceme balóny, my chceme tady hlenc udělat. Questík. Enter, ty vole, prostě. Co to do píči je? Já to zkusím přenastavit. Mi malinko vadí, že nemůžu potvrzovat Ečkem. Může to tady někde. No, já si to udělám potom. Collectibles, nic, bios, hovno. Dobrý. Tak jo, jdeme na hlavní questovou linii, která bude někde tady v boku, bych řekl skoro. Určitě. To bude někde tady v těch srancích. Jo, kolem toho jsme vlastně šli minule, že jo. Jsme tady dělali ty vedlejšáky.
bude tam ta baba, myslím, ta kurva tam někde stojí. Uhněte, nemocný, vole, nemusím. Prdele. Báby. Zasraný báby. Dobrý den, báby for everyone. Fajné. Tady to vypadá hrozně zmateně, nicméně bych se skoro vsadil, že ve finále se tady nedá ztratit. Protože to je přímočarý, prostě nedá se nikam jinam uhnout pomalu skoro. A tady je bába. Tak bábo, povídej. Vážně? Už mám vousy, je už nepoznají. The prize. Where is it? If you help me. My daughter. You gave me the chance to free her once. She ran, aided by the old man. I never helped you. Don't. I see what's behind the crazy in your eyes. I will help you find what you seek. And then you will bring me my child. The big chief. I need it. Now. Through here. In Stankheim's garage. You'll have to drive it out of there. I'll find you after. And you will do right by me. Now go! Se chudák vždycky, ty vole, úplně zamotá někam do nějaký sračky, ty vole. Big Chief. To tak se jmenuje V8, jestli si dobře pamatuju. Nebo Big Chief, možná zabít se jmu, nevím. Tak, kudy kam, co tady? Dobrý den, čuráci. Tady je to samý chudák, vole, mě úplně urážíte, vole. Hoj. To mě uráží, vole, tady s váma bojovat, vole, vy čuráci. Kurva práce, ty vole, můžeš to vykrejt, Maxi. A nějaký retardovaný zase. Zmrdí, vole. Tak, chytej to, perfect perry, tady máš ruka na hovna, vole. Já ti ty klouby spravím, ty zmrde, tady tobě taky. No, tak, paráda. Dobré. Hajzle. Dobrou noc. Pozdravuj bezzubýho strýčka, ty vole. Hajzle. Ty vole, tady nahoře jsou zase hodný, jo. No, tak to je prým. To je prýma, vole. A tady budou zase zmrdi, že jo. No jasně. Ježiš, to jsou ty karatisti. Vím, že oni jdou skoro na jednu ránu, to je dobrý. Ej, do píči. Kundy, vole. Dobrý. Ty vole, retard, vole, by mě furt chtěl chytat. Přítulnej hajzl, ty vole, ty zemři, prosím tě, ty vole, nemám na tebe náladu. Tak. Co jsme měli. Já bych cheatoval nejradši a měl nekonečný náboje do broky, ty vole, to bych se s těmhle zmrdama nesral. Ale tohle co si vezmu, jestli tady budou někde další nějaký. Jo počkej, já potřebuji explozi tady, že jo. Explosion here, vole. OK. Jdeme. Nebudu se tam dívat. Fajné, jdeme. Ještě to nevychladlo. Jak vím, že mám jít tudy, ty vole, nikdy jsem tady nebyl, kurva. A kurva. Hoho. Fuj lidi, tady se vaj. Tady ty píčo, takových mrtvol ve banách do píči. Co to má co společného ze skortu sama, ty vole. Jo, to bych si mohl doplnit, co? Napít se pořádně. Vypijeme celou vodu, nebo vypijeme no, polejeme si vousy, že jo, klasicky. Polejeme si vousy a následně doplníme. Tak, dobré. Tak, doplň to. Já taky doplním tady. Já si vůsi nepoluju, protože žádný nemám. Tak. 100% bonus vody, tyjo. Ježiš, co je to tady? Oh. Ojojojojojojo. Motůrek. Ahoj. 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 Ty vole, ty jsi měl zemřít taky, ty píčo. Jak to, že jsi nezařval? Ty fialovej vole, no to víš, že jo. Fialovej, modrej, debilní. Tady máš píčo. Tak,
Dobré. Kolik vás tady ještě je, prosím? Protože já bych... Dobře. Odvu ti hlavu, hajzle. Tak. Až z toho hodil kotrmelec, tyjo. Jo. Tam je nějaký, jo, jasně. Benzín, vole, proč tady všechno jde na benzín, proč tady nepoužívají, já nevím, ty vole, nějaký jiný lepší pohon, třeba lásku, nebo tak něco. Ty vole. Co no? No jasně, to víš, že už ji vidím. Oni to nemůžou postavit jenom tak, musí to být takhle znapínavý prostě. Musí to být takhle. Tady si to oběhneš, ty zmrdé. Tady si to seženeš, tady vylezeš zpátky, vole. Píče, vole. No, tak jo. Budeme s nima hrát tady tu připosranou hru. Ale. Tak, tady. Tady. Hlavně to nezapal, Gingine, nezapal to, ty vole. Refuel F-ko. Kdybych to tady zapálil, ale nemohl bych tu misi dodělat kvůli tomu, no to bych se posral. Počkej, a proč to leju do auta? Já jsem to chtěl lít do tý, abych to mohl dát dolů, že jo, snížit. Kurva. Good. Jo, já musím vlastně vyjet s tím autem, že jo. Jasný, já musím vyjet s tím autem. Oh. To vypadá, že ale docela jezdí. Hohoho, jedem ty píčo, vypadá hrozně mohutně to auto, nebo působí aspoň. A srát, čuráci. Eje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 j
A tady by mi uhořelo auto, že jo? Jasný. Do píči, vole, vás tady je taky jak much, kurva. Můžete vypadnout. Já jedu. Uhněte. Já jedu. Moc vás tady je. Víc než bych chtěl. Vypadni z mrdě, já mám V8. A co mi povíte? Píči. Dobrý bodyček. Druhý bodyček. Jej. Nasred. A je tady, abych to vytočil. Dobrý, pohoda. No a párek za mnou je, no, ale tak nebudu plejtvat nábojema. Jako vychutil bych je, co vám budu povídat. Zničil bych je nejradši. Juhu, jsme tady. Dobrý. Easy. Ale Čambake, ten už je úplně šťastný. Excited. We need to get the hell out of here. Oh, yes. Yes. It's Scrotus, the immortal. He ransacked the Pueblo. Yeah, but he thinks he's going to dismantle you piece by piece. I wed the big chief to the angel in a ram, and then we'll see. Ty vole, jak tam sedí už Max sám, ne? Hustý. Teďka jsme my, jako ten ohňomrt. Vážně, na to máme moc málo popálený obličej. Nebo jsem se z toho zcvoknul prostě jednoduše. Co mám to tam? Story mission hotová. Aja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 j
super lidi. Ne, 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 teďka budeš pomáhat i mě, prej. Just like everyone else.
a husk, an empty shell. You're nothing. Ha. A dá bych jí klidně pomohl. Hey. Where is the child? She'll know this. Tell her to trust you. Tell her Mama Hope is waiting. Mm-hmm. Here. She'll be here. That's where the old one brought her. This desert dweller with his cloak and his staff. But he'll kept her safe. Tell her she is Glory. Her name is Glory. No, do prdele, cože? Padej ty píčo. A věděl, že to kurva. I never asked you your name. Max. My name is Max. No, pojď retardku, ale právě jsem tady zažil těžkou romantiku, musíme jít rychle pryč a někoho zabít. Tak, V8 vypadá to máme nastavenou, že? Na do prdele, můžeme hned další. Nasrat. Jdeme hned lepší, že jo? Do prdele, my můžeme zase lepší. Kurva, to já to povylepšu, jako to ne, že ne? Ho. Moment. A do píči. Tak se mi zdá, lidi, že máme hodně kurevsky libový motor. No, takže už jenom tady ty dva. A to, to musíme snížit. Jo. Takže tady ten musíme snížit teritorium kde? Pink Eye. Ale vzhledem k tomu, že nemáme už čas dělat teďka ten questák, tak se podíváme do Pink Eye, že bychom tady snížili teritorium někde rychle. Třeba tady. To by mohlo být ono, co? Abyste viděli, jakože mi záleží na tom samozřejmě, aby jsme měli lepší motor, nebo minimálně hodně libovej. Každopádně teďka už je hodně dobrý. Máme tady golden, vole. Když teda já nevím, ty vole, to je fakt ošklivý. Já se musím přiznat, nepotřebuji být zlatoň, vole, bych tady ukazoval zlato teda všem a všude. Takže to já radši. Kde máme tu naši stříbrnou, ta byla hezčí. Raw steel, jo, to bude ona. Jasně, ta se mi líbí víc. Prostě čistý stříbro, vole. Nebo čistý stříbro, to čistá ocel, samozřejmě. Tak. No, něco mi tady přenastavilo ovládání úplně. Co mi úplně nelíbí. Ty vole, ten motor je mazec, ten vypadá. A zdar ty zmrde. Zdarec. Ne, ona je tmá, co? Tak, pojď. Padej. Zmrde. Zmrde. Dobré. Tak, podíváme se v rychlosti, co tady můžeme zlikvidovat. Půjdeme takhle po té cestě. Ty vole. Mazec. Modrej oheň, ty vole. Tak zasranej napalm. Tady bychom mohli sejmout nějaký konvoj rovnou. Bychom jaký mohli. Dobrý den. Ty píčo. Ty krávo, to auto vypadá libově. Ještě zepředu máme nějaký žlutozelený světla, tyjo. Mazec. Tak pojď. Urvu tě. To víš, že tě urvu. Kde je shooter? Tamhle, že jo, není shooter. Nasrat. Tak, next. Next generation. Sorry. Čo? To je peklostroj teďka už. To je hrozný. To je mazec. Jerem. Píča. Jerem. Jo,
Kurva, takhle jsem nechtěl úplně. Tohle jsem chtěl, takhle to vyjet. Ano. Takhle. Aby střelit potom, že jo, Thunderpoonou. Jo, nejdřív jsem chtěl tohle teda. Fajn. Ty vole. To je Fortified Scarecrow a já ho sejmu takhle, jo, jenomže do něj ťuknu, ty vole. Tak to je mazec. Těžký masakr. Jedem! Do prdele. Nic, sejmeme ještě se Scarecrow jednoho a sereme na to dneska. Každopádně jako koukněte na tu rychlost, ty píčo. Když počkej, motor je vlastně jenom do akcelerace, jestli se napletu, že jo? Nevím, každopádně je sexy. Vypadá dobře. Tak tady se podíváme na tohle mamrde ještě. Tak dobrý den, dej mi život. Tak dobré. Ty snipery tady nebudu trpět. Jako přežil, jo. Cože? Blbej Scarecrow, blbej. Tak moment, moment. Dobré, už je po něm. Máme tady někde rovnou oblak nebo něco takového nemáme. Ono je to docela velký kolo, teda se musím přiznat. Do hnoja. To asi neuvidíme. A nahánět se mi s něma taky úplně nechce. A to se dá vlastně tady škubnout, že jo. To se možná i dalo. Jo, nevím, že já na to nemám level. Mně chybí ta šestá harpuna, protože nejsem schopný snížit v základu u těch G2 prostě to teritorium už, protože tam nic není. Tak, tady padej. Díky, přijďte zás. Se skoro nesnížilo, tyjo. Blbej Scarecrow. Hloupej blbej Scarecrow. Srát na něj. Jsem myslel, že to je oblak, ty vole, oni jsou to pitomí světla, ty vole, nad tím balónem. Brm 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 brm. Aha. Můžeme se zastavit na vteřinku. Prosím. Stojíme. Dobré. Už není. Zmizel. Jeden. A druhý. Fajné. Tak to bychom měli vyčištěný tady odsaď po této cestě. No. Podíváme se příště na nějaký tady ty věci, aby jsme to posnižovali všechno. Reach the Burning Mount, jasný, tadyhle z nějaký věci, vedlejšáky tady momentálně asi nemáme. Vedlejšák jedinej tady, Rustland Dazzle, to bychom mohli udělat potom vedlejšák nějaký. Každopádně budeme muset zapracovat na tom snížení Pink Eyes, prostě teritoria tadyhle z... tady na těch věcech. Nicméně, ale jsme na 33 minutách, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, určitě nechte like, nastavte si odběr, klidně napište nějaký komentář, to nás, nebo mě i Monču, to vždycky potěší, mě teda možná víc, každopádně, tak jako tak je to super. Uvidíme se každopádně, pravděpodobně, buď zítra, nebo takhle u nějakého dalšího videa, podívejte se určitě i na nějaký jiný. A zatím se mějte krásně, hele, a se loučím, čau!